Nabídka firmy QSP se rozšiřuje a čím dál zajímavější kousky se objevujou. Tohle je moc hezký damaškový zavírák, kombinace damašku a dřeva. Je to pro staromilce. Ale přitom tady máme flipper, kolíček, liner lock. Ten damašek je opět čínský, neznámýho původu. Zřejmě to bude opět jádro z chromolibdenu. Nerezovka. Mám dojem, že podobný model se bude dělat i s S35VN. Některý další velice zajímavý takový klasický nože. Tohle je krásný EDCčko s nádherným dřevem a povedenou kresbou leštěnou na čepeli. Flipper je kompaktní, ale dobře ovladatelný. Do toho dřeva slušný čep.